Takže Párci, já jdu trošičku na přeskáčku, protože se ocitly trošku problémy, s kterýma jsem nepočítal. Nemám gumy. Co říkal, zase čekám. Nevím, co s tím je za problém. Ale co víc mě štve, tak že se to zpozdilo s podvozkem. Takže jsem si řekl, že se budu věnovat nakonec teda nějakému vnitřku, jako očistě vnitřku. Protože tak kůže prostě chtěla vyčistit, takže tady tu sedačku já už mám hotovou. Ukážem si to na tý řidičový. A tady jsou takový jakoby odřený místa. Tady jsou takovýhle odřený místa, jako jo, aha, to nejde moc vidět, jak jsem blízko. Takhle jsou ty. To je víceméně celý. Takže tady to bych chtěl zadělat, to se mi jako nelíbí. Mám normálně tady namíchanou barvu, ale to potom si uděláme speciální jako díl. Další věc teda, co já jsem tady řešil, tak samozřejmě jsem to oplách, jo. Už. Takže už zase to vypadá normálně. A teď jsem tady vyndával airbag. Protože já chci sundat vlastně volant a nechat ho pošít do Alcantary celý, takže to mám takhle, tady přijdu jak nějaký zloděj, jo. Ale takhle to je prostě, no, abyste to viděli. Ten airbag, počkáte, já si tam vlezu. Jo, teď jsem tady jednou do okna. Hele, ten airbag je takhle. Tohle je fakt blbý. Já nebudu moc mluvit, sakra, jak já to udělám. No hele, takhle si to ukážem v tom volantu. Já byste vyndali ten airbag tady u toho, mají to vyřešený jako fakt dobře, jo. Aby tam bylo vidět. Tady je taková pružinka, tamhle dole, a ono když na to zatlačíte, a ruchy šrubovák, jo, a musíte na to takto zatlačit. Takže přijdu úplně jak retard. Jsem říkal, že si přijdu úplně jak retard, jo. Takže takhle. A odpojí se vlastně ty konektory a tady už je tisíce hran. Takže si to označím a bych ho tam vrátil úplně stejně zpátky. Samozřejmě mít odpojenou baterku, to je základ. A já ho jdu vyndat a nechám ho počalovnit. No a další věci, sundám z toho tady veškerý ty samolepky. Tohle si to dám dopryč. Tady to na dveřích taky. Nechám to prostě čistý, to auto. Takže to tady sundám, no. Jenom co tam zůstane, tak clonítko. A bude to, no. Jinak teda, já když to tady otevřu, nevím, jestli to půjde vidět. Ten bagl mají fakt dobře vyřešený, jo. To je opravdu dobře vyřešený za mě. Že to má takhle ty čtyři úchyty a vyndáte ho vlastně celý. Plus další věc, výhoda toho je, že já kdybych to chtěl předělat na volant s pádlama, čemuž nejspíš dojde v budoucnu, tak můžu, protože ten airbag je vlastně totožnej na tom volantu, takže budou tam pádla, je to vlastně z GTSa ten volant, nebo i z té novější verze tam jde dát, ale nevím, jak to spolu komunikuje, to jsem ještě nevykoumal. Takže vím, že to jde 100% z toho GTSa, pak fungují jako pádla pod volantem, to už mi někdo psal, že jsem vajco, protože já pádla mám, ale tomuhle fakt neříkám pádlo. No to funguje i z druhé strany, jo, takhle. Že si to tady jako kliknete z druhé strany, ale na obou dvou stranách to funguje úplně stejně to řazení. Takže je to jako dost matující, nevím proč to takhle udělali, fakt nevím. A já bych chtěl klasický pádlo jako by tady vzadu. Au, na tom volantu, jo, takže tak, já to jdu vyndát a bude to. Takže já jsem se pustil teda tady do sedaček, to už jsem říkal. Jednu už mám hotovou tady. A tady to je řidičová. A můžem si všimnout, jakože tam je brutální rozdíl, jo. Tady ta bočnice, ta byla celá, já jsem udělal jenom takhle přechod, kvůli fotce. A přechod i tady. Takže v tom autě mi to vůbec jako nepřišlo skoro špinavý, jo. Ono jak tam je prostě, jak je to tmavý, nebo tmavý, jakoby je to světlý ten interiér, ale tím jak tam prostě nejde tolik světla, tak mi to vlastně nepřišlo tak hrozný, jo.
Ale takhle, když to člověk vyndá, tak tohle je opravdu jako strašlivý. Jinak hodně to jde teda vyčistit. Tady jak jsou takový ty pory, nebo já nevím, jak bych to řekl. Je to tady už trošku jakoby od nasedání, jako samozřejmě trošku zmuchlaný ta kůže. To se všechno dá opravit, jo? Hlavně tady na tom bočním tom. To si potom ukážem. To bude samostatný video, já to asi budu dělat teda u Poršák, kecám, u Mulťáka. A tady, jelikož tím prostě chci co nejdřív jezdit, tak tady to nebudu natáčet, ale možná jenom něco málo natočím a potom to proložím jakoby ve videu. Rozdíl nebe a dudy. Já teda k tomu čištění používám od Color Locku, tohle z toho, ten z toho Starka. Normálně kartáč prostě na kůži, special, jo, takhle. Potom je třeba to samozřejmě ošetřit, tak to zase mám buď tadyhle ten leather coat od Gionu, a nebo potom je přímo ještě od Coral Locku takový jako takový krém bych to nazval. Takže to se dá pak samozřejmě udělat, ale to až to všechno bude jako hotový ty sedačky, to je až takový poslední krok. Další věc teda, volant je na přešití do Alcantary. Dal jsem světlou Alcantaru, takže možná toho budu litovat, ale prostě tak nějak se mi to nejvíc hodilo k tomu. Kdybych tam dal černý volant, tak to bude prostě strašný. Zase na údržbu by to bylo dobrý, ale zase by to narušilo ten vzhled toho interiéru, takže budu se držet toho světlýho, světlá Alcantara nebo takováhle, já nevím, bych to, no prostě beige. Jo, beige. Prostě, no. Prostě béžová, nebo jo, ono tady to úplně taky není béžový, tohle je takový jako hnědobéžový, nevím. Těch odstínů u Porsche je fakt hrozně moc. Naštěstí to není taková ta skořicová, to se už vůbec jako nelíbí úplně, jo. Takže tohle je naštěstí, že je to takhle béžový a říkejme tomu karamelový. Tohle je karamelka prostě, jo. Tohle je karamelka. Takže karamelový interiér, takže karamelová Alcantara na volantu bude. S číčou ve prostřed. Takže se na to sám zvědav, snad to bude třeba příští týden, abych to tam mohl dát a pokračovat dál samozřejmě. Takže teďko si zase ukážeme trošku tady očistu. Vlastně to dělám celý růčo, tím kartáčkem, tím napěňovačem takovým a prostě drbete, dokud to není čistý. Je to jednoduchý. Tady malý nedostatky někde, ale nic hroznýho. Po tom vyčištění to vypadá fakt jako brutálně líp. Akorát tady si můžeme všimnout, že třeba tadyhle s tom, jak je to nejvíc namáhaný, jak tam člověk nasedá, tak tady už je vydřená normálně ta barva. Takže to je potřeba dobarvit celý a opravit, protože tady je to nejvíc namáhaný samozřejmě. To samý potom tady, takže s tím musíme trošku zapracovat. Jinak tady druhá strana, všechno v pohodě, i tady je to v krásném stavu teda. To samý potom tady vlenstá. Já se jenom těším na ten volant, no. To kde je ten Vodě? Tady není. Půjdeš si? Jo, tamhle, dobrý.
No, takže takhle, já pro dnešek končím, jedu domů. To vás musí zajímat vlastně, protože to uvidíte v jednom videu. Takže páreci, pokračujeme v krasové jízdě. Já se pustím do kobedečku. Vnitřek už je vyschlej. Ten retriever tady načesanej, to je nádhera úplně, jo. Takže to je krásně čistý, jak už je koberec vytepovaný. Já jsem to ani nenatáčel, protože mi přijde zbytečně, už to tady bylo několikrát tepování koberce, není na tom nic jako zajímavého. Ty postupy máte, co dělám, tak máte v předchozím nějakým videu, třeba o Volvu nebo takhle. Bylo by to furt dokola, nechce se mi navíc, to uvidíte potom v sérii, jakoby stéčka, no, tady. Takže, my se pustíme do koberců, tam mi to přijde zase takový jinačí v tom, že já to chci ochránit. Takže abych ochránil ty koberce od vlastně špíny, ono se tomu neuchráníte stejně, je to světlý, jo, prostě. Takže na tom bude něco jako tady odsáď prostě, jak tady, já přemýšlím furt nad tím, že bych to natřel nějakou barvou, ale nevím jakou vůbec. To ještě prostě nevím. Ale aspoň to trochu uchránit. Tak k tomu je takovýhle Bodžionu fabrikou, co to jmenuje. Je to vlastně nějaký hydrofobní ochranný postřik, nebo jak bych to napsal, nic nebudu psát. No prostě je to hydrofobní postřik na ty koberce. Mělo by to zabránit, aby se to dostávalo do těch vláken jako hluboko, protože když na to třeba vylejete vodu, tak vám to vytvoří kapičky jako na laku a nedostane se to tak hluboko. Snad se třeba ani nezašlape do toho ta špína. Protože tadyhle ty koberečky jsou úplně nový a rád bych jako je měl čistý, což nevím, jestli se mi povede, ale uvidíme, no. Takže na to dáme tadyhle ten fabrikout. Aplikuje se to buď nástřikem, fakt jednoduchým úplně, a nebo se to dává na aplikační houbičku. Já to asi nastříkám a začešu to do toho. Nechá se to 20 minut prý uschnout a může se dát druhá vrstva. Jenom lehký vrstvy, nic, jako aby to bylo úplně promáchaný, to je blbost. Takže jenom fakt to pošolichá takhle a bude to dobrý, tak si to ukážem. Dělám s tím vlastně poprvý, jako jo, úplně. Takhle s tím. No hele, takže je to načesaný, aplikovaný. Určitě jste si všimli, že to dělám v rukavicích, protože dost to jako smrdí. Mělo by se to dělat určitě jako v odvětraných prostorách, což tady samozřejmě je. A vyvaroval bych se asi tomu, kdybych to dělal v autě, tam jsem to dělal tou aplikační houbičkou, nebo tím aplikátorem takovým. Já už jsem ho asi hodil tamhle do toho. To nebudu vytahovat, ale tohle to není ono, jo, úplně. Ale je to takový mikrovláknový bobík, jo, z mikrovlákna prostě. A tím se to aplikuje. Já teda, co jsem tady udělal, tak jsem si volepil tím, že tamhle je ten plast. Tak jsem si to volepil páskou. A stejně i když jsem to dělal tím aplikátorem, tak abych si tam nešáhl, protože tím, že to má asi jako nějakou, to smrdí podobně jako keramika, tak nějakou keramiku, tak bych nerad tam měl jako fleky, protože ono cokoliv jakoby s tou příměsí té keramiky, tak vám nechá fleky, kdekoliv, jo. Když byste to tam rozprášili, tak budete mít všude tečky a to určitě jako nikdo nechce, protože to pak jako dostat dolů, to je na sleštění jenom. Takže pozor na to. A načesal jsem to normálně tamhle tím, no, kartáčem. Toho retrievera. No takže takhle a teď se asi vrhnem na ty sedačky nějak, no. Tak máme tady o pár dní později a já už mám teda hotový sedačky, to vy uvidíte v nějakém jiném videu. A kde se budem teda zaměřovat na tu kůži, na to opravdu tý kůže, ale já nevím, jestli vám tady hodím před a po nějakou fotku,
Jestli na to nezapomenu, ale tohle je ta opravovaná část, takže to si myslím, že vypadá velice, ale velice dobře. A potom tady spolu jezdec, to je zase tadyhle a tohle, tady opravovaný, takže opravdu jako si myslím, že je hezký. Na to, že jsem to dělal úplně poprvé, tak jako na pankáče od voka všechno, tak velice dobré jako. Já jsem s tím spokojený a to jsem tady na to jako hodně blázen jako no, takže krasavec úplně. Fakt jako neloupe se to nic, to krásně měkoučký celý, nic jako stvrdlýho, někde to nevypraskává, takže jsem velice spokojen. A další věc, kterou tady už mám, kterou si tam namontujeme, já to dám dohromady ten vnitřek dneska. Ježiši, to je hezký pejsek. No, ještě nikam nejedem, ještě tam není volant a sedačky, čověče. No ještě tady mám samozřejmě volantek, že jo, v krtkovi. Takže takhle, hezký stitching, všechno. To blbě ukazuje. Jo, takže takhle. Nádherně, jsi jako úplně, za mě. Hovězí, kůže, no. Hezký, hezký, trefený odstín, všechno, no, takže... Very nice, beautiful, samozřejmě. A jdem to tam dát, no, teda, jak sedačky, tak tady steering wheels. Sedačky jsou v autě, volant tam je taky na místě. Vyšlo to nádherně. Akorát jsem si zapomněl vyfotit tu sedačku. Předtím ji mám, ale potom na stejném místě ji nemám, tak jsem to tady dofocoval. Ale ten introš jako prokouk dost, je to nádherně čistý. Hlavně je to takový maťoučký, jo, na ten vomak, to se mi hrozně líbí. Ten volant, velká paráda za mě. Takový útulný to je. Stejně tak jako ty sedačky, no. Potom ještě doladím za pochodu do Alcantary tohle a tu ručku. Myslím si, že to bude cajk, protože i v té Alcantaře je ten strop, takže to vůbec nebylo špatný. Jak jsem říkal, že bych sem chtěl dát ty karbony, tak na to jsem se úplně vykašlal, protože ve finále si myslím, že by to tady vůbec k tomu nešlo, k tomu světlému introši. Protože tady je všechno v tom, v takovémhle, v té stříbrný, prostě v tom dekoru. A prostě by to tady asi nebylo hezký kort na tom volantu, takže jsem od toho ustoupil. Tohle, ty kličky potom třeba předělám jako na ty táhlíčka takový. Takže jako má GT3. Takže to bych třeba potom předělal. No a jinak to nechám takhle, jak to je. Nebudu to ničím jako bastlit prostě, jo. Takže tak no, ale třeba karbonový by bylo dobrý tohleto, jako jo, ty nášlepy třeba, nebo ty takovýhle ty. Protože to je tady ošoupaný kord u toho řidiče, tak to třeba by nebylo špatný, jako jo. Ale zase, když tady bude jediný tohle, tak je to asi zbytečný, jako jo. Takže nevím, jak to vyřeším tady. Ještě tam dám ty zadní sedačky, nebo ty podsedáky spíš. A vnitřek je teda hotovej. Jsem zvědavej teda na to, až budu tahat ten vzduch. Jestli to povedu podlahou, nebo jestli to povedu tady, fakt nevím. To ještě to uvidím podle toho, jak to přijde, jak to všechno bude velký. A jak se to pozapojuje. To jsem na to sám zvědavej. Takže to by bylo asi všechno pro tohle video. To, že jsme vyndali teda ty sedačky. Upgradenul se volant. Sedačky jsou hotové, to vy uvidíte teda, jak jsem to udělal v nějakém dalším díle. Introš je čistý, nádherně matný, protože předtím to bylo namaštěný celý a to bylo strašný, tak kůže by opravdu měla být matná, ne lesklá. Protože pak i jak je to světlý, tak vám to odráží do čelního okna, jako ty odlesky, a to prostě není jako dobrý ani bezpečný, jako si myslím. Kola jsem ukazoval, takže ty jsou takhle, pokličky mám hotový. Přemýšlím furt nad tím, jestli tam mám dát ten centralok nebo ne, to ještě nevím. Jako ten fakeovej, ne, originál, samozřejmě to by si musel přidělat náboje a tohle. Já doufám, že co nejdřív dojde ten podvozek, už na to čekám hrozně dlouho a už jsou srazy všechno. Já už jsem přišel vlastně de facto o 3 srazy kvůli tomu, protože jezdit s vysokým autem se mi prostě nechce. Navíc nemá smysl jezdit ani tady na těch kolech, protože tam jsou slítaný ty gumy, takže mám tady nový gumy.
A zase, když bych to obul, dal to tam, tak tam bude prostě mezera taková, ale nebude to hezký vůbec, takže jo, problémky. No nic, hele, já tam nahodím teda ještě zadní sedačky tady, ty podsedáčky, a bude to cajk, vlastně jedem teďko do Wortu, což je za 2 dny, takže já aspoň budu mít tadyhle to připravený a doufám, že až se vrátíme z toho Wortu, což je za nějakých potom 6 dní, tak doufám, že už tady bude podvozek, no a budu to moc jako naladit, budu na... Ve finále to vyjde ještě dobře, že budu takový jako na to, jo. Na speedlay z toho Wortu. Takže to snad udělám rychle, abych mohl jezdit, foukat tohleto, tamhleto, a jsem na to sám zvědavý. Takže mějte se hezky, já vám děkuju, že jste dokoukali tohleto video a těším se na vás příště. Mějte se hezky, ahoj.